Hello, máme tady druhý Japanese den. Yeah. Máme jakože totální mini auto. Jako malý velký auto. Ne, není to malý velký auto, je to jenom malý auto. Ty snowboardy se tam prostě nedokázali vejít, protože jsem pak celou cestu musela sedět takhle. Jakože dobrý polštář. Auto s očičkama a my jdeme na shopping do Sappora. Tady tohle prostě všechno vykoupím. Mesičky, úplně nejlepší věc. Hello Kitty! Sidequest s botama, který si teďka samozřejmě nekoupil, ale byly celkem pěkný vansky. První nákup a hned jsem našla tady tyhle věci na tom špilku, nejlepší věc. Pak jsme šli do restaurace vedle 7-Eleven, to byla první restaurace, kterou jsem kdy navštívila před 3 rokama v Japonsku, dali jsme si tady ty dobré věci a gyoza, knedlíčky samozřejmě. A pak jako dezert, tady ty, to jsou nějaký rýžové kuličky, zalitý v cenou v nějaké omáčce, totálně dobrý. Tady už se vydáváme na cestu do Mojivy, sníh připadával v každé zatáčce, bylo víc a víc sněhu, tady to bylo nejvíc. A tady už Mojiva Lodge, kde budeme spát. Tohle už je teda další den tour celého hotelu. Tady jsou dveře, otevírací, wow. Tady už scházím do místnosti na snowboardy, dostanete vlastně k tomu svému domečku jednu skříňku a to je na veškerý lyžovací gear. Tady speciální přechod, wow. Po projití všech backroomových skříněk si tady přesujete papuče a můžeme vejít do dalšího levelu prohlídky. Tady nalevo uvidíte pračky, napravo teda. A nalevo jsou koupelny, takže tady menší tour, vejdete, posouvací dveře, mají tady vlastně jako úplně všechno. Třeba umyvadlo, pak i sprchy, tady je předsprchová místnost, ručníky a všechny šamponové věci. Tady už vcházíme na skibidi, japonskou toaletu. Naproti košům jsou parádní schody, které vůbec nejsou prudký, ostrý a vůbec z nich nemůžete spadnout do těch košů. Výhled z chodby na tunel napadaného Kreatinu. Tady už se blížíme k mému mini domečku. Tady ještě rychle na Mountain View výhled. Krásná. Tam někde je zaparkované naše mini auto. Fit check, nejlepší kolety na světě. Zde prosím můj obydlený domeček. Má to všechno světlo, koš, madraci, polštář, i deku. Pod tím se teda nachází úložný prostor, což má všechny moje věci a bylo to tam zhruba tak 5krát. Tady je to ještě prázdný a už se přesouváme do druhého dne. Tady moje snídaně, samozřejmě toast s marmeládou a máslem, nesmí chybět. Vlasy done, to bylo pěkně hnusný, tak to pak teďka dopil. Zjistili jsme, že kvůli jednomu incidentu je zavřená ta velká lanovka, takže zatím jezdíme tu malou a tohle už je můj varský resort. Tady se kupují bilety, tady jsem já a automat na pití. Tady už jsou naše světovky, které úplně nepotřebujeme, nám jde hlavně tady o les. Tady jsme zrovna někde zapadli, protože taťka přesně věděl, kam jede a nakonec jsme to museli asi kilometr jít pěšky. Naše oblíbená cesta za Cedulí, kde nevím, co je napsaný, je přímo za lanovkou a vede dolů krásně. Snowboardy a my jdeme na jídlo, taková obědovečeře. Samozřejmě ty dveře nefungovaly tak, jak měly. Den byla totální zima a že jsme byli celkem unavení z letadla, takže to byl jenom krátký den. Objednali jsme si ten nejlepší tempura udon a zelený čaj, ty jsem já zmrzla a tak to vypadá, je to fakt výborný. Krásný záběr na to, jak to má opačnou teplotu než venku. Po obědě jsme už šli jenom na chvíli. Tady teďka jede krík, z mého pohledu to vypadá celkem málo vysoký, ale není. Všude nádhera, stromy a hlavně bílo, co víc si můžete přát. Tady už se vracíme, jsme ve skřínkových backroomech, dávám si takovou sprchu a večer se vydáváme do Niseka. Je to asi 10-15 minut jízdy autem a můžete jít samozřejmě pěšky. Nádherný městečko plný předražených hotelů a lidí. Je tu spoustu restaurací a takových snowboardových a lyžařských obchodů, koupit tady vlastně úplně všechno. Šli jsme se kouknout na snowboardy, mají tady nový orky a pěkný salamonový lyže. A potom jsou tady všude food trucky, najdete tady úplně
úplně cokoliv, akorát jsou to teda předražený turistický pasti takový. A nakonec jsme navštívili Taj Mahal stánek a dali jsme si obří plachťák ve formátu A3, tedy už jenom půlka. Měli tady taky olišované nejvyšší tempura krevety a pak se teďka dali ještě kuřecí jakutory, to bylo celkem ském. Naše poslední zastávka byla u Niseko Cheese Start, perfektně zkombinovaná slaná a sladká chuť, ale pak to na mě jumplo a měla jsem od toho celou bundu, cítila jsem se pak nějak takhle. Zítra se můžete těšit na profesionální GoPro záběry z freeridu, ne, nejsou profesionální, ale můžete se těšit.